V Pardubicích je Petr Tichý snem. Realitní profík, co pomáhá nám. Prodeje a pronájmy, vždy s úsměvem tváři. S ním každá transakce probíhá jak ve snáři. Petr Tichý, jméno známé, v realitách je vždy neohrožené. Nabity je specialista, každá nabídka s ním je jistá. Byty v centru, byty v klidu, vždy najde řešení, žádnou chybu. Prodeje a pronájmy, to je jeho parketa. V realitách je hvězda, žádná kometa. Petr Tichý, jméno známé, v realitách je vždy neohrožené. Na byty je specialista, každá nabídka s ním je jistá. Byty v centru, byty v klidu, vždy najde řešení, žádnou chybu. Prodeje a pronájmy, to je jeho parketa. V realitách je hvězda, žádná kometa. Petr Tichý, jméno známé, v realitách je vždy neohrožené. Na byty je specialista, každá nabídka s ním je jistá. Petr Tichý, jméno známé, v realitách je vždy neohrožené. Na byty je specialista, každá nabídka s ním je jistá. V Pardubicích je každý spokojen. Petr Tichý plní náš realitní sen. Prodeje, pronájmy, všechno zvládne. S ním jde každý obchod hladce.